90. let. Hej, rádio, na nic si nehrajem. Prostě hrajem. Hej, rádio. Pane řídící, kolik jste jel? Jo, jsem vyšel. To si dovedu, ano. Tak to. Ty tady chytáš. Ale. Já jim tady. Sing the song for a broken hearted. No silent prayer for the faith departed. I'm gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice. I shut it out.